Zdraví vás, Maldru, dalšího pokračování Assassin's Creed Valhalla. V předešlém díle jsme se someními nejbližšími plnili nějaký ty nájezdy. S každým z nich jsme zaútočili na jednu z vesnic a postupně si získáváme jejich přízeň. A momentálně si máme promluvit se Somou, přímo v hlavní bejsce. Zároveň jsme taky zajali jakýhosi kapitána, z kterého jsme vytřískali nějaké menší info. A to info pravděpodobně teďka řekneme Somě. Ale o tom, kdo je zrádce nebo ne, o tom ještě nemám moc páru. Eivor, what did Wigmund's little man have to tell us? Wigmund is at the monastery on the Isle of Ely, hiding among the church mice. I'll need to plan our attack. But I won't face him while the traitor he commands is still under my roof. So what have you learned? Takže jsem připraven někoho obvinit? To asi ne. Jasně, Birna byla smuggler, jasně. Nějaký jiný ten suspekt. Já si myslím, že bychom tady měli trošičku vyšetřovat a pak se uvidí. I need more time to think. Of course. Feel free to search the Shire for clues and speak to anyone you wish. Tak měli bychom si promluvit s kýmkoliv, koho tady najdem. Dobrá tedy. Tady s frajerem jsem mohl dát řeč, jak to, že to teď nejde zase. No to je jedno. Co pak se to tady nachází? Jo, její deník. Moc pěkný. Ale zároveň tady někde byly ty tunely, ne? O kterých mi říkala. Jo, tady, přesně. On je tam zároveň i truhlice. Jo, byla chytrá, když postavila tenhle tunel. A dím se, že si toho nikdo nevšim. Lutnem čestu a ten had tady byla trošku podpásovka. Dobře. Co pak to tady máme? Nějaký soudek s lutem. A taky hádě. Což je trošku nepříjemný. Další soudeček. No, aspoň jsem si myslel. Ale. Namalovaný kříž žlutou barvou. This tunnel leads to the longhouse. The traitor marked it with a yellow cross, then opened the way and let them in. The traitor must have exited here with a few more, heading away toward the riverbank. Takže zrádce tady zakřížkoval víceméně cestu do toho tunelu a takhle se vlastně ti vojáci dostali dovnitř. Aby bychom mohli tak nějak po stopách té barvy, že jo? Look for evidences. Tady asi nic nenajdu. Takže musíme pokecat s lidma. Jo, žlutá barva mu tady ukápla všude možně, takže se můžeme dostat kamkoliv chcem. Nebo prostě ne kamkoliv chcem, ale prostě dovede nás někam. A měli bychom se taky poptat lidí přímo v městě a taky v močálech, že jo. Shoot! You big old Dane!
Není tady nějaký event? Jo, tady je World Event, ale ten jsem určitě mysnul. Jo, já se k němu teďka dostávám postupně. Blasted, cursed, horrible rats. Southlands, old man. Those rats. I tried everything. I poured lye, I harvested locusts, I hired children to kill them. I need an army of miracles. They are pesky and have ravaged your good crop. Nah, the gods can't get at rats. Ha! You heathens and your gods. All I want is to rid my field of rats. Feed the fair folk of the Shire. You need natural warriors to keep them at bay. My poor fields. Takže týpek má tady problémy s krysama. A co my? Tady je zase frérka s klíčem, ale... I feel your army of cats have a destiny unrealized. You are a Freya of the fence. What? Who the hell is Freya? Is she the whore that tried to eat my cat queen last week? Never mind, a jelikož máme charisma na dvojce, tak už můžeme použít speciální dialog. She's a goddess, much like you, with pious and mighty cats that help her fight. Show your claws, good lady. Oh yes, mighty, that is what they are, and me, their goddess. If you want, use this key and see for yourself. Ooh, my pretty babies. Takže teďkon se v podstatě dostaneme do domu plným koček. Head to the fields, tut tut, fight your battle. Vememe si kočičáka do náruče, pomuchláme ho, no jo. No a ona je tady držela v domě, že jo? Wow, máme tady nějaký opálek, to je cool. A vlastně ty kočky nám teďka pomůžou pochytat ty myši, že? Jednoduchý. Teď už v podstatě si asi pravděpodobně zajdeme jen k týpkovi pro odměnu a World Event je hotovej. Cats are sacred beings. They help keep harmony. Your rat problem has been taken care of. Pray to Freya. I never thought the meow of cats could soothe my soul. Take this key. In my house I have some goods. Please help yourself. Tak, získali jsme od něj klíč a v jeho domě Mysteries máme 4 a v jeho domě teďka momentálně můžeme najít nějakou tu odměnu. Čičí. Pojď za mnou, Moure. Dobrá. Jeho dům je zde. Klíč už taky mám. Truhlice, ta je pro mě přednější. Výborně, supplies, kilíčko. Že já nepotřebuji jenom supplies, abych potřeboval taky raw materiály a ty pravděpodobně spíš získám jenom z těch nájezdů, takže... Taky dělat raidy je důležitý, no. Výborně, tak když už teda tohle máme hotový, tak bych se měl soustředit na tu žlutou barvu. Jo. Ta je tady. Ale, kbelíček. Someone hauled this bucket of yellow paint all the way down to the riverbank. They quickly painted a longship beached here. Then they sailed off with allies to help crew the vessel. Jo, takže se sem dostali, nebo spíš tady nasedli do lodě a odpluli. Co to ale znamená pro mě? Pravděpodobně, že jsem ztratil stopu. Pač tady jako popravdě je hromada
potopených lodí a já tady žádný jiný vodítko nemám, ale mám prohledat močály a hledat žlutou loď? To může být kdekoliv. Ta loď může být naprosto kdekoliv. Jako tady nějakou lodičku mám, ale jestli je to ta žlutá loď, kterou hledám. O tom pochybuji. Ještě je otázka, jestli ta loď je... to jen říct. Ale kde jsou ty močály, že jo? Jo, ty byly tady, přede mnou. Tak, nějakýho sejra. Nevím, jestli ta loď je potopená nebo není. Tohle se bude hledat opravdu těžko. No, tady je nějaký loot. Jeden silver. A co když ta loď je tady? Protože zde máme... Protože zde máme přístav. Tahle loď je červená. A my hledáme žlutou. Ale, že by... Longship inscription. Jarl Skona keeps family clutched firmly in fist. Loves deeply her city of summer and mist. Ale, se nám to nějak rýmuje, ale... Že bych přece jenom našel nějaké vodítko. Tak je to žlutá loď, že jo? Ale co to znamená, to absolutně netuším. Já bych to viděl tak, že bychom se měli poptat teď přímo ve městě. Chodit prostě od baráku k baráku, což teda jako může být docela brutus, protože Grander Bridge je dosti velký město a jako pokecat si tady můžu úplně s kýmkoliv. Teoreticky. Nebo alespoň s těma, kteří nad sebou budou mít nějakou možnost komunikační interakce. Vidá, tady Feshanda. Hail. Did you see anything strange on the night before the attack? I saw someone run from the outskirts of Grand Bridge to the shore, just before the fighting started. Too dark to see who.
No, vida, máme zde nějakou... nějaké nové vodítko. Akorát, co to je za vodítko? To nikdo neřekl. Prosím, mě to jenom... odkrylo mapu. A to je všecko. Jako mám tady world map, ale... nevím, prostě... nic se mi tady neukázalo. Nic, co by se mi hodilo, takže pokračuju dál, no. Tady si taky můžu s někým pokecat, ale... Eivor. Galin. I was wondering. Dobrá. Did you see anything odd when the attack began? I did. I saw a wave of Saxons appear in the heart of Grantbridge, as if by magic. Odd as wings on an eel. I fought ragged to the brink of death from one night to the next. You saw the end of it. Wolves almost took me. Why were you at Death's door when Soma found you? I left my clan to pursue my vision. I don't remember much. The sacred plants addled my memory. But I was hungry for more visions. You may not understand, but Soma does. She knows the gods have a plan for me, and that following it is worth any risk. The visions you've had about you and Soma, how do you interpret them? A piercing question. I believe it means that Soma will lead me to greatness, however difficult. That she is linked to my destiny. Vida, můžu použít pokročilej dialog. Somebody let the Saxons into Grantbridge's secret tunnel, Galen. Never mind. I'm trying to find who betrayed Soma to the Saxons. I could use your help. I wish I could help. The night of the attack, I was meditating on the shore, far from prying eyes. I was alone that night. And until Saxons appeared, I didn't see anything out of the ordinary. I hope that's enough. Taky bychom ho mohli konfrontovat, že jo? You return. I was... the... piercing... why would... I left my... you may not understand. Did you see... I did. I fought ragged to the brink. Jo, takže už to nepůjde asi, no. I should be going. Mohl by ho napřímo obvinit, ale... Galin's vision interpret... jo, jeho interpretace. Ouroboros on her shield, lion on his banner, the mountain... jeden musí padnout, aha. Ale. To jsou mi věci. Je fajn, že jsem našel jeho barák, ale ještě bych potřeboval najít baráky těch ostatních, že jo? Tady si pravděpodobně už s nikým nepokecám. A co kdybych použil našeho chytrýho orlíka, který mi, koukám, nic neřekne. No nic, no. Prostě jednoduše budu muset pátrat.
Jako koní je tady požehnaně, o tom žádná. Jo, tady byly ty verše. Buď tenhle barák čerstvě staví, anebo ho zbourali, ale spíš ho asi staví. Když já nevím, no, já jim můžu zatím předložit to, co jsem našel. Nějaký ty důkazy. A teprve pak se uvidí, že jo. Další baráček. Ale nemůžu se tam dostat. Co to je za bordel? Jo, tady jsou hlavní dveře. These bags are bienes, packed for a long journey. Ale, na jakou dlouhou cestu se chceš vydat, děvče? I'm not noble, honor is noise to me, but for the first time I wonder what is better thing to do. Tak co mi k tomu řekneš, děvče? Well, you're not the regular sunbeam I've come to know. Something weighing on you. I was wondering on a few things. It must ache to serve under someone you love so deeply, one who doesn't love you back. Some days the pain hits hard. I need to press my hand into my heart to keep it from digging through my chest. I found your things packed for a long journey. Were you planning to travel? If I had betrayed the city, I'd be gone now, wouldn't I? No, I stayed. I'm happier near Soma with a broken heart than far away with a heart still longing. You are a smuggler. Some would say that's not a trustworthy past. And water is wet. What a surprise. I'm an opportunist. I see a chance, I take it. It's helped Soma so far. She knows what I am, what I was, but she trusts me. Who would better know the difference between a joke and the truth? What happened the night of the attack? The people were at peace. A beautiful night, fog and all. Then came the Saxons all around, and Soma roaring like a great bear. When she called a retreat, we ran for the longboats, aiming to regroup in the swamps. It was an ambush, no more, no less. Someone in the city led the Saxons through the Longhouse Tunnel. When the fighting started, where were you? Drinking with my warriors in the Longhouse. When the Saxons came, I fought. I couldn't have shown anyone the tunnel. Eyes were on me all day and night. You're back again, Sunbeam. I was wondering... Ale pravděpodobně už nebudu moct použít ten dialog znovu. Takže týpek meditoval, ta pila s tým. Ta pila s kumpány v tom, blá. V hlavním baráku, v longhouse. Co mi povíš ty, Fešando? Did you see anything the night of the attack? Only Lif, fighting bravely. Did you know Lif carves a poem in each of his longships? He's a craftsman and a wordsmith. Where are these longships now? Lost in the fog of the Fenlands, sadly. If I could reclaim them, I would. To return his works of art, he'd be so grateful. To be sure. Good luck to you. Ale.
Co pak to vidím, co pak to slyším? Takže, že by to byl Liv? Takže zpátky do přístavu. On se sice se byl udatně, ale... Něco tady nehraje. Ta loď, kde jsem našel ten poem, je žlutá. Did anything strange happen before the attack on Grand Bridge? I saw two Saxons riding past the city while I was on guard. One to the Melbourne Monastery and one toward Utbeg Camp. I think they were messengers. I didn't think anything of it since they weren't coming here. Jako je sice hezký, že otevřu mapu, ale nic tady není. Norway. Můžu do Norska zpátky, když by se mi zachtělo tam vyzbírat kolektibly. Co mi řekneš ty, frajerko? Jo, takhle, to je vyloženě... Stable Master. Tak to nic. Ability svým, stamina je vylepšená, efektivita taky a healthy. No takže za 3 kill časy tady dáme určitě ten swimming. No máme to všecko. Kůň je vylepšen maximálně prozatím. I'm off. Be well, friend. Je teda škoda, že nemůžu víc vylepšit orla. Pustce, no tak. Jo, a tady máme posledního fešáka, alespoň doufám. Mrkneme teda ještě dovnitř. Lifův inventář. 6 barelů. Rudé barvy, 7 barelů modré barvy, 4 bolts of canvas, 4 barely a máme ho. Čtyři barely žluté barvy. Takže je jasný, je to Liv. Protože žlutou barvou tam udělal ten křížek. V podstatě týpka řekla, že píše krásný básně a víme, že ta loď je žlutá. No a ta báseň je na ty žlutý lodi, takže máme to jasný. Obviníme Lifa. Akorát teda ještě mrknu semka do toho přístavu na tu báseň, protože vím, že tam byla. Tak se tady mrknu ještě jednou. Do přístaviště. Teoreticky teď konc už by ta báseň mohla jít nakliknout. Rations are full. Jo, už to tady svítí dvojitě. Myslím teda. Longship inscription. Erklan skips family clash. Jo. A není tady třeba ještě něco, co bych měl vidět? Tady to přikrytý plachtou. Já nevím, třeba nějaký žlutý skvrny nebo něco takového. Na druhou stranu nevypadá moc žlutě tady ta loď, ale... Ale jo, trošku jo. Ještě s ním teda rychle pokecáme. A potom vyneseme verdikt. Zkusíme ho konfrontovat, uvidíme. Co se stane. Hodím save, jen tak pro jistotu. Že mi to neukazuje ty questy, který chci.
Na minimapě jo, na minimapě mě to ukazuje modrý tečky, ale tím to tak jako hasne. Eivor, you look like the wind has flecked your sails. What's going on? I was wondering. Řekl jsi mi, že si nemyslíš, že Soma je dobrý lídr. No jasně, no. Your yellow paint was stolen. Aha. Jasně. A v podstatě nevím, jako žárlil bys na to, kdyby Guthrum byl ve vedení, kdyby Soma jakoby zvolila Guthruma. You told me you often disagree with Soma's orders. I do, but I follow them. It's my duty to this clan, to my Jarl's Kona. A man's honor comes from his acts, not his wishes. You said your yellow paint was stolen before the attack. Aye, and yellow is not an easy pigment to mix, let alone acquire. I was furious it was stolen. I found your yellow paint barrel near the river. Did you? It was stolen from my workshop not long ago. I found it on the riverbank. It was empty. How did you feel when Guthrum named Soma the steward of Grandbridge and not you? If being honorable were easy, we would have no evil men. It is something I wanted, sure. But I'm a man of honor, above all. How did the night of the attack play out from your view? I was working in the shipyards. Next thing I knew, the city was burning from the inside. Then Soma led our retreat. Leif, someone showed the Saxons the Longhouse Tunnel. Where were you when the attack started? What were you doing? When the fighting started, I was in my workshop decorating a sail for our allies in Grimsby. Without my yellow paint. By the time Soma gathered me to retreat, the city was under attack from within. I was nowhere near the tunnel. Nowhere. No, tak nevím, nevím, no. I should be going. Teď si opravdu nejsou jistý. Teď si opravdu nejsou jistý, protože... A počka, co pak to je tady? Někde nahoře na baráku máme... nějakou truhličku, budíš. On to klidně může být někdo jiný z těch společníků, že jo, protože... to na něj mohli úplně bez problému narafičit, tím, že mu ukradli tu barvu, aby to na něj hodili. Takhle na první pohled by to vypadalo, že to opravdu je on, ale... záleží, jak moc propracovaný tady jsou tyhle záležitosti. Zase ta frajerka se chystá jako odejít, že jo? Proč? Protože jí to nevyšlo, ten ambush, nebo... You're back again, Sunbeam. To už je všechno šedý. Já si myslím, že bychom měli v podstatě předníst to, co jsme zjistili, Somě, a pak se uvidí, no. Jako nemůžu ještě vyloženě někoho obvinit, ale
sin vini, bär de njuta han till bedias. Han är mer smärtsvagn i Kdyby tady třeba byl ještě někdo na pokec. Aha. Tak pochybuju, že by mi šoper něco řekl, ale... Aspoň u něj můžu prodat nějaký kolektibly. Ne, víc toho už nechci. $237 silverů. Tady to vypadá ještě na nějaký market. Či něco takového. Dobrá, savenem to. No a řekneme Somě, co víme, no. Ačka, tady s frajerem ještě můžu pokecat, ale ono to hned zmizí zase. No nic. Did you find enough clues around Granbridgeshire? Are you ready to choose the traitor? Birna is in love with you. Unanswered love is a volcanic emotion. Birna has always been unpredictable. But she's a warrior grown. She does not let her emotions guide her actions. Birna was drinking in the longhouse when the attack began. Others can attest to that. Hardly the behavior of someone expecting an attack. Birna used to be a smuggler. Hardly an honorable life. There is honor among even the lowliest of men. Danes know that better than most. Birna was packed for a long journey the night of the attack. You think she wanted to leave us? I think she was prepared to leave, that's certain. Galen puts his visions above everything, to the point of fanaticism. Visions are like clouds. Each person sees a different meaning in the shape, and Galen sees an important meaning. Galen told me he was near death when you found him, and saved his life. Yes, people thought him cursed. He was adrift in deep water. But don't we all deserve a guide back to the shallows? Je pravda, že alibi má frajerka, co chlastala v longhouse, protože to jí může dosvědčit kdokoliv, ale Galen had no alibi. No one can place his location on the night of the attack. He's an odd one, that man. But he is a man, not a toddler. He doesn't need a constant watch. Leif wishes he had stepped up to lead, and to be where you are now. Leif has a celebrated place in my clan. As a shipbuilder, he is without peer, and he knows I know this. Leif told me he was working in a shipyard the night of the attack. The shipyard is exposed, and far from the tunnel entrance. Not the ideal man to lead Saxons into the city. Jo, takže Leif to asi nebude, přestože na něj ukazuje ta žlutá barva. A ta pila, takže zdá se, že to bude ten poslední. Leif disagrees with how you run Granbridge. This city thrives under me, as a bustling port for his longships, for instance. Tady mi v podstatě řekla, že pokud on pracoval někde u přístavu, nebo prostě v té jeho pracovně, tak to není ideální místo pro to, aby někdo vedl útok přes tunely, že jo, prostě to by se nedalo nějak koordinovat, takže Leif, přestože na něj ukazuje ta žlutá barva, tak to někdo na něj narafičil, někdo mu ji ukradl a chce to na něj hodit, tudíž Leifa teďka, myslel jsem, že to bude on, ale ten vypadává. Leif told me his yellow paint had been stolen. Yellow is a troublesome color to make. He was upset when his stores were stolen. I found an empty barrel of yellow paint beside a longboat launch.
Yellow paint was used to mark a boat the night of the attack. An odd time for a fresh coat of paint. But that's his work, is it not? Takže nejspíš to bude Galin. A local said they saw someone running from the outskirts of the city to the river, just before the attack. Did they recognize the person? No, they couldn't be seen in the fog, but whoever it was, they knew something bad was coming. Your secret tunnel had many footprints nearby, and its mouth was painted with a yellow mark. Whoever betrayed you, they did so by marking the tunnel entrance, then opening the way to let the Saxons in. Aha, takže v podstatě ten, kdo ukradl tu barvu, to okřížkoval a potom vlastně otevřel cestu dovnitř. A jelikož nejblíž tomu byla ta frajerka, že by to nakonec byla Birna. I need more time to think. Of course. Feel free to search the Shire for clues and speak to anyone you wish. Jako tohle může být hodně dlouhý vyšetřování, jo, protože prostě jako k sakru tady. Tady mi to samozřejmě ukazuje, že můžu někam jít. Ale nevím, no. Jako podívali jsme se po Grander Bridge. Ale taky bych se měl podívat do močálu po žlutý lodi. Ajajajajaj, no jo, ty močály. A teď nevím, kde vlastně byli, že jo, přesně. Jestli to bylo tady u toho Middletonu. Sakra, kde byly ty močály? Kdyby to tady bylo aspoň nějak kloudně popsaný, že jo. Non-blockade, Wayfarers Camp, Udbech, Redbone, bla bla bla, nějaký hideouty. Duroli Ponte asi ne, to bude nejspíš ta věž. Ale zase z té věže bych měl mít krásný výhled na nějaký ty močály, že jo. Nebo namočáli, aspoň bych mohl se rozhlídnout, kde vlastně jsou. A vydat se tím směrem. Takže když koukám sem. No, tak to pochybuju, že budou močáli. To bude spíš někde tady v těch místech. Tamhle a tady. Jo, už si na to vlastně vzpomínám. My jsme tady sedli na tu loďku. A v těch močálech jsme osvobozovali ty. Jo. Už se mi to vybavuje. Já tady vlastně bral tu loď, teď jsme jeli kolem a tam se mi to vlastně baglo. Takže já musím teď konc tady rovně. A močály jsou přesně přede mnou. Ten kouř, co tam vidíme v pozadí. Jo, ono to teď nejde vidět.
teďka jak vlastně mám tu tyč v té ruce a je v té nejvyšší poloze, tak to by měl být ten maják, ne, jestli se nepletu. Jo, jo, tady to bylo. Tady byla hromada těch mrtvolek. Jo, ale oni už jsou fuč. Tak to nevím, co tady najdu. Silně pochybuju, že něco vůbec najdu. Teoreticky, kdyby někdo byl tady, jakože není. Ale, co pak to tu je? Jak to svítí modře, tak to znamená úkol. Soma's Journal, aha. Jako tohle je pěkný, no, ale kde já tady mám hledat žlutou loď, jo? Ty močály jsou rozlehlý a... Ta loď může být úplně, ale úplně kdekoliv. Ale je pravda, že když bych našel tu loď, tak by to bylo o dost, ale o dost lepší. Takže tady máme nějakého čuníka, který mě chtěl napadnout. Olala, tady seš. Jeho slabý místo je tady na noze. Pěkně ho zařízla. Ale, truhlička, jo. Unlock the door. Jako bez té lodi je to marný. Bez té lodi je to opravdu marný. A já se v podstatě nehnu. Tenhle kemp už je prázdnej, protože... Protože už se všichni přestěhovali do města, že jo? Mrkev v zimě. Opravdu nevím. Ještě bych se mohl podívat přímo sem. Redborou. Přiběhne ten kůň sem?
přiběhne. Hoho. Hezký. Tak uvidíme, jak moc rychle umí plavat. O, docela slušný. Nějaký malý zrychlení tam bude. East Anglie, jo. O, no dobrá. Dostal jsem se úplně na jiný území. Když vlastně, jakoby, jak to říct? Oni nám někteří řekli třeba nějakou nápovědu. My jsme měli otevřít mapu, ale prostě nikam nás to nezavede, že jo. To je pak docela průšvih, no. No, každopádně, já se asi budu muset... podívat ještě trošku podrobnějíc. Protože s takovouhle bych to hledal asi ještě hodně dlouho, tudíž pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím u dalšího pokračování Assassin's Creed Valhalla, kdy už bychom konečně měli najít toho zrádce. Se budu těšit. Čau.